Nedělní vysílání pro slovanské děti. Ahoj děti! Dneska si budeme povídat o viditelném a neviditelném. Svět kolem nás poznáváme svými smysly. Očima, ušima, hmatem, čichem a chutí. Ale co třeba radost, smutek, štěstí, láska? Na ty si sáhnout nemůžeme a přesto víme, cítíme, že jsou. Totiž to je tak. My nejsme jen tělo, to viditelné tělo. My jsme také duše. To je naše neviditelná část. To jsme také my. Naše duše je neviditelná a proto vnímá i to, co normálně není vidět. Jen je třeba se ztišit a naučit se duši naslouchat. Dnešní příběh je trochu vymyšlený a trochu vymyšlený není. Jednou jedno děvčátko potkalo skřítka. A když vyrostlo, napsalo o tom knížku. To děvčátko se jmenuje Natálka Urbánková a knížku nazvala Pohádky pro Natálku. Oba jsme děti matičky země, jdu kousek k tobě a ty pojď ke mně. Podej mi ruku a já ti dám svoji. V tu chvíli naše světy se spojí. Bylo, nebylo. Jedno malé děvčátko. A to potkalo skřítka. A to bylo tak. Jednou odpoledne si ta holčička, Natálka se jmenovala, hrála se psem Benem na zeleném kopci, co se mu říká svinec. A tehdy se stalo něco úplně zvláštního. Vracela se od jablůňky. Louky byly plné kopretin, jedna kytička hezčí než druhá. Upletu si věneček, takový, jaký nosí víly, pomyslela si Natálka a hned začala vybírat ty nejkrásnější kytky s nejdelšími stonky. Kopretiny a taky zvonky luční, žebříček, jitrocel a stébla dlouhých trav, protože v takovém opravdickém vílým věnečku musí být vše, co na louce roste. Když už těch kytiček měla dost, posadila se do vysoké trávy a začala je splétat jednu k druhé. V takovou chvíli si všechny holčičky na světě začnou zpívat. I Natálka si na to vzpomněla a už se chystala, že začne. Ale kterou? V duchu si vybírá z písniček, které zná, tu, která se teď nejvíce hodí. Když zaslechne slabounký hlásek zpívat. Pod zelenýma vrbama na lavice sedět sama, jen tak si houa, houa, houpat, jen tak si houpat nohama. Jen tak si houa, houa, houpat, jen tak si houpat nohama. To je přece moje písnička. Kdo si tady zpívá moji písničku? Nikdo tu není. Jsem tady úplně sama, to je divné. Kdo může znát moji písničku? Nikomu jsem ji nespívala. Jen tam jednou u studánky. Sama jsem si ji složila a zpívala si ji jen tak. Asi se mi to jen zdálo. Pod zelenýma vrbama na lavičce sedět sama,
jen tak si houa, houa. A nezdálo se mi to. Někdo tady doopravdy zpívá. Ale kdo? A kde je? Tam u cesty je lavička. Odtamtud se ozývá ten podivný zpěv. Jejda, na lavičce sedí malinký skřítek. Zpívá si a houpe do rytmu nožkama. Nikdy jsem neviděla skřítka. Tak oni opravdu existují. Vlastně jsem vždycky věřila, že existují. Byla jsem přesvědčena, že jsou. A je tak maličký, menší než ty kytky na louce. Je a nemá čepičku. Má jen takové střapaté vlasy a odstávají mu uši a oči má kulaté a ušmudlaný nos. Ani boty nemá. Je, ten je legrační. Ale líbí se mi. Moc se mi líbí. Kdo jsi? A jak to, že znáš moji písničku? Skřítek nikdy neodpovídá tomu, kdo neumí pozdravit. Dobrý den. Já jsem Natálka. A kdo jsi ty? Však já tě znám. Všichni tě tu znají. A tu tvou písničku taky. Mě říkají Prášek. A jsem luční skřítek. Je mi ctí. Kdo? Všichni. Já nikoho neznám. No přece všichni. Všichni, co tady na kopci bydlíme. Skřítkové, výly, studánka, stromy, kytky a všechny zvířátka. Ti všichni tě dobře znají a zpívají si tu tvou písničku. Je moc pěkná. Výly, říkáš. A stromy? Studánka, že si zpívají moji písničku. Pod zelenýma vrbama na lavičce sedět sama, jen tak si hou a hou a houpat, jen tak si houpat nohama, jen tak si hou a hou a houpat, jen tak si houpat nohama. A tak seděli na lavičce a zpívali společně. Do rytmu klátili nohama a celý kopec jako by se přidal k ním. Ty, Prášku, nauč mě taky nějakou svoji písničku. Takovou nemám. Já nemám žádnou písničku, kterou bych mohl zpívat jen tak. My, luční skřítkové, umíme jen samé dělací písničky. Ty zpíváme květinám, aby se jim lépe rostlo. Máme písničky probouzecí, ty zpíváme, když ráno květiny stávají, a také písničky uspávací pro květiny, které jdou spát. Aha, u kolébavky. Tak mi zaspívej třeba tu probouzecí. No ty jsi se zbláznila, to přece nejde. Květiny jsou už dávno vzhůru. Jak se může znovu probouzet, co už je jednou probuzené? Co by si květiny pomysleli? Nastal by zmatek. Tuhle písničku mohu zpívat jen brzy ráno, když vyjde slunce a začnou létat ptáci. Dělací písničky nemohu zpívat jen tak. Ty mají svůj přesně určený čas. Leda, že by se přišla brzo ráno, ještě než vyjde slunce. To bys ji mohla slyšet, to jo? Tak to nepůjde. To by mě babička nepustila. A co večer? Večer by to šlo? No, podle toho kdy. Když bude tma, tak to taky nepůjde. No, ono když se kytičkám zpívá usínací písnička, tak ještě není úplně tma. Oni totiž květiny jdou spát o malinko dřív než ptáci. A ptáci jdou spát o malinko dřív než slunce. Tak to by šlo. Je, to mám radost. Pod zelenýma vrbama na lavičce sedět sama. Ty, Prášku, a to všichni luční skřítci znají jen samé dělací písničky?
Oni si nikdy nemůžou zpívat jen tak? Pro radost? Nemohli, než uslyšeli tu tvou písničku. Teď už si všichni zpívají taky jen tak, protože znají jen takovou písničku a ta není dělací. Tu si mohou zpívat, jak se jim zachce. Teda ne tak docela, jen když není čas dělacích písniček, to dá rozum. Jen taková písnička je písnička pro volnou chvíli, proto tě tu taky všichni znají, protože jsi nám dala jen takovou písničku. Pod zelenýma vrbama na lavičce sedět sama, jen tak si hou a hou a houpat, jen tak si houpat nohama. Jen tak si hou a hou a houpat, jen tak si houpat nohama. Pod zelenýma vrbama na lavičce sedět sama, jen tak si hou a hou a houpat, jen tak si houpat nohama. Tak děti, a to byl příběh o Skřítkovi a Natálce. A jestli se vám líbil, můžete si teď takového Skřítka namalovat. Ahoj! Nedělní vysílání pro slovanské děti. Slovanské děti, rozprávka začíná. O čem dnes bude? Budou se ptát. Do postýlek lehnou, neděli začíná. Do křesílek sednou, radu vám dá. Tatínku, maminko, děti už čekají, dříve než vyrostou, moudrost jim dá. Nedělní vysílání pro slovanské děti.